Vítám vás na kanále Sepsi s láskou a respektem. Já jsem Karolína, tohle je Fanny a tady to je Chelsea. Už se nám to rozrostlo o jednoho člena. Vítám vás u nového videa a tady pro to video jsem si pro vás připravila vaše otázky, moje odpovědi na Instagramu i tady. Na YouTube jsem vám dala výzvu, že se můžete zeptat na cokoliv ohledně Chelsea. Já vám na to odpovím, takže to tady máme. Jelikož natáčím na mobil a všechny ty otázky jsou v tom mobilu, tak jsem si je přepsala do počítače a budu vám odpovídat. Takže si myslím, že můžeme začít. Fania je na svém oblíbeném místě, Chelsea je dole, protože do postele ještě nemůže. A snad tu vydrží obě dvě celou dobu. Snad. Takže jdeme na to. Nejvíc otázek bylo na to, z jaký chovné stanice Chelsea je. Takže chovná stanice se jmenuje Tenant. Přidala bych k tomu i otázku, jaké je celé její jméno, tak je to Crazy Girl a příjmení je Tenant. Crazy Girl k ní úplně sedí, s tím, že volací jméno, který jsem si vybrala, tak je Chelsea. Byla tam otázka i proč zrovna jméno Chelsea, tak protože už to jméno mám vlastně od té doby, co jsem si pořídila Faniu. Fania měla být Fania měla být původně Chelsea, ale tam se to ještě změnilo na Faniu z určitých osobních důvodů. Takže to jméno ve mně tak nějak celou dobu bylo a prostě to tak se krásně sešlo, že jsem ho mohla teďka použít a dát ho svému druhému miminku. Že? Takže to by bylo teda k té chovné stanici. A pak je tam otázka další, kolik je a co je to za plemeno. Takže plemeno je to Border Collie, zbarvení černobílá a kolik je, tak 15.8. jí byly 2 měsíce. Další otázka, měla jsi nějaké obavy před koupením štěněte? Jasně, že měla. Podle mě má každý. I když se psama pracuju, tak jsem tam obavy měla, protože protože jsem člověk, který těm psům chce dát vlastně jakoby všechno. Možná i nad rámec, než by se muselo. Ale jo, promiň. Takže tím, že Fania už byla 3 roky zvyklá na to, že jsme jenom spolu, jsme na sebe hodně nafixovaný, tak to bylo takový, opravdu jsem jakoby v sobě měla ty pocity, abych obou mohla dát to všechno, co chci, co chtějí oni, nebo co chtějí oni, a zároveň, abych ani jednu neupozaďovala, protože to úplně není můj styl. Takže tady to jsem hodně řešila sama v sobě, řešila jsem to, dá se říct, i s tou chovatelkou, že jsem smečku vlastně psů nikdy neměla. Jestli toho jsem schopná, takže to jsme tady to všechno jakoby diskutovali, řešili jsme to spolu. Tím, že ta chovatelka je, dá se říct, známá, tak tam jakoby to bylo asi o to trochu jednodušší, ta komunikace s ní. Ale no, takže jako obavy jsem měla, ale tak nějak to ty pozitivní, jak bych to řekla, pozitivní důvody přebyly. A já jsem člověk, který si, když může, tak ten život stěžuje. Neříkám, že jsem si teďka nějak zkomplikovala život, stížila jsem si ho, ale tak jako už jsme byli s Faniou zvyklí na nějaký náš režim, který jsem teďka nabourala,
a nějakým způsobem to složitější je. Ne, že by to byly obrovské komplikace, ale samozřejmě ten denní režim se musel poupravit, aktivity Fani trošku poupravit, ale nestrádá, dostává všechno, co dostávala předtím. Snažím se o to, aby prostě neměla ten pocit, že by měla být upozaďována a že není na režimu dne. Takže obavy jsem určitě měla, ale myslím si, že každý člověk, který přemýšlí racionálně a objektivně, tak nějaký takovýhle pocity v sobě má a klade si ty otázky a to jsou moje kraťasy, ty máš tady, tak prostě tady nad tím přemýšlí, ale zároveň, když se nějakým způsobem uklidní, ujistí, tak je pak všechno jakoby v pohodě. Takže snad to nebyla dlouhá odpověď tady na tu otázku, ale chtěla jsem to prostě všechno říct, takže tak. Takže jdeme na další otázku. A to je, proč jsi se rozhodla pro druhého psa? Tak to je zase otázka, na kterou budu možná dlouze odpovídat, ale rozhodla jsem se pro druhého psa. Takhle, nad druhým psem jsem přemýšlela už docela dlouho, dá se říct, ale furt jsem si nebyla jistá tím, že na to Faně je připravená. Tím, že Fania neměla úplně úspěšný, nechci říct dětství, úspěšný začátky se psama, plus jí napadl vlčák, plus jsem tam udělala obrovskou chybu já, že jsem se pak já bála vlastně o ní a k těm psům jsem jí moc nepouštěla. Takže tam vznikla taková jakoby reaktivita, dá se říct, vůči psům, takže s tím jsme hodně pracovali, musela jsem to vlastně všechno napravit a no, proč jsem o tom začala mluvit? Jo, že jsem nad tím psem přemýšlela, takže to byl jeden z důvodů, proč jsem to jakoby odkládala a říkala jsem si příští rok. Na druhou stranu se mi staly v životě určitý osobní situace, které mě dostaly tam, kam vlastně asi jsem se chtěla dostat, dá se říct nějakým způsobem. A ta chovatelka, se kterou vlastně se znám a beru si vodní granule, tak právě jsem si tam jela jeden den pro granule a říká, už mám štěňátka, chceš se na ně kouknout? A já říkám, jo, jasně, tak kdo by se nechtěl kouknout na štěňátka? Ale vůbec to nebylo s úmyslem, že si jedu vybrat štěně. Bylo to prostě jenom v rámci určitý socializace, ještě byli malinkatý, ale tak, aby znali i jako i jiný doteky, jiný hlas, jiný pohyby, trošičku jakoby začali ten svět vnímat, tak jsem tak jasně, že jo, neodmítnu prostě nabídku kouknout se na štěňata. Každopádně tam nebyla vůbec moje aktivita toho, že si jedu vybrat to štěně. Chtěla jsem si jenom poňuchňat, pomazlit a tak nějak to z toho vyplynulo. Když jsem se vlastně dozvěděla, že to je vrch C, sice Chelsea je Ch na začátku, dobře, to pomineme, ale Ch je C. Takže prostě to tam takhle nějak začalo se dít, začali jsme se o tom víc a víc bavit a já si řekla, proč čekat další rok. Takže proto jsem se rozhodla pro druhý štěně. Chtěla jsem asi i trošku zase jinýho driveu do toho života, když neříkám, že toho mám málo, ale mám to prostě ráda toto, takže au! Ne, žaličku. Tak, šikovná. Takže takhle byla vlastně ta cesta rozhodnutí se pro to štěně a otázka chci štěně, nebo
nebo ne otázka, ale takovej ten podnět, že chci štěně a koupím si štěně, tak ta byla delší dobu ve mně, akorát jsem se neuměla rozhodnout pro ten správný čas. Zároveň otázkou je, jestli ten správný čas někdy je. A já věřím tomu, že nás život vždycky zavede tam, kam my chceme. Nikdy nevíme kdy, nikdy nevíme jak, nevíme za jak dlouho, ale prostě ten čas někdy nastane a myslím si, že ten čas prostě nastal teďka u mě takhle. Takže toť moje rozsáhlá odpověď na vaši otázku. Jdeme dál. Otázka, co už umí. Umí. Takhle, musíme brát v potaz, že jsou furt 2 měsíce, pár dnů už ji doma mám, takže samozřejmě, že pracujeme, nenechávám to ladem. Zároveň pár dnů měla na to, aby si na nový domov zvykla, aby si zvykla na to, že je od mámy. Na druhou stranu u mámu viděla asi 2krát ještě, když už byla u mě, protože říkám, my jsme s tou chovatelkou kousek od sebe, občas se napíšeme, jestli se nesejdeme, takže ji viděla 2krát nebo 3krát, mám pocit, a dokonce jí Vikča nechala i nakojit, což bylo teda úplně nádherný a ojedinělý, protože to se úplně nestává. Takže to byl jako krásný pohled, krásný pocit, když vlastně už máte to štěně doma a ještě má tu možnost být s tou mámou v kontaktu, plus, že ji ta máma nechá ještě nakojit, tak to bylo skvělý. Takže, abych se vrátila k té otázce, co už umí, takže umí reakci na jméno, tu vlastně pořád opakujeme, pořád vlastně stěžuju kritéria, protože to, že to umí doma, neznamená, že to umí venku. Takže stěžuju kritéria. Další, co umí, ovládá reakci na klikr, což jsem hrozně ráda, že to pochopila, dá se říct, Chelsea odešla, dá se říct brzo. Takže vlastně my už můžeme cvičit na klikr, protože ten princip toho klikru zvládá, chápe, takže my už postupně pokračujeme s klikrem dál. Zvládá sedni s tím, že úplně si sedat nesmí, nebo ne nesmí, ale budou se nás týkat i výstavy a tam je potřeba, že jo, aby ten pes stál. Takže sedni jsem ji měla spíš na takovej, jak to říct, na takový to úplný pochopení toho klikru, že vlastně, aby pochopila, že to chování, který dělá, tak je správně, protože ten klikr jí to potvrdil, takže to bylo na takový jakoby zahřátí s tím klikrem a do potvrzení a umíme ještě lehni a trénujeme chůzi na vodítku. Takže nemůžeme vlastně jakoby umět nějaký velký prostě věci, protože za prvý je na to malá, za druhý pracujeme tak, aby to bylo všechno postupné. Nechci ji zahltit, ale zároveň teda pracujeme na výchově a ten výcvik, že prokládáme, ale není to o tom, že ji vyloženě cvičím, je to o tom, že ji zatím ještě vychovávám, tak aby se uměla chovat, socializuju ji, takže už jsme byli, střídám ulice, tady u nás, kde bydlíme, protože každá ulice je jiná, každá ulice má jiný pachy, takže to střídáme, byli jsme už v obchoďáku a bylo tam krásný vlastně pozorovat ten psí mozeček, jak to nedává ze začátku, jak byla úplně, co to je, kde to jsem? A po chvíli vlastně pochopila, že jediný, co jí stačí, je vnímat mě a ten zbytek jí vlastně vůbec nemusí zajímat, protože já tam jsem od toho, abych ji chránila, nebo abych prostě jí říkala, co má teďka dělat a tak podobně. Takže to bylo samozřejmě ještě malá, takže my jsme tam měli něco zařizovat nebo na něco se podívat.
5 minut jsem jí dala vlastně na to rozkoukání se, zjištění vlastně, že já tam jsem a to je jediný, co jí má zajímat. A když už jsem na ní viděla, že toho je na ní hodně, tak jsem si ji prostě vzala na ruku a zvládla to úplně perfektně. Plus doporučuji teda, když jdete někam socializovat, tak říkat, nesahejte mi na psa, je ve výcviku a lidi to velice krásně pochopí. Takhle jsem odstranila asi 10 lidí, prostě co nám přišlo, že si chce pohladit psa a já jsem řekla, že ne, že se omlouvám, ten pes je ve výcviku a lidi to pochopili. Takže to by bylo k tomu, co už umí. Skoro nic. Skoro nic, co se týká triků, cviků, ale co se týká nějakého správného chování, na tom pracujeme. Důležitá je na začátku výchova, než to, co toho pejska učíte s tím, že budete pak třeba frajeřit před lidma, co už umí, ale důležité je to, aby uměla kdekoliv odpočívat, aby jí nic nevykolejilo, aby zvládala ty situace, do kterých se dostane, a aby se nedostávala úplně do nějakého extrémního stresu, takže nějakou tu sebekontrolu i nad sebou a tak podobně. Takže to by bylo tady k té otázce. Jaké plány s ní máš? Jaké plány s ní mám? Určitě agility, to bych jí pak chtěla přidat k Faně, s tím, že na to má jakoby ještě spoustu času, teď nevím, není tam vidět, no tak snad se vám ještě ukáže. Agility, určitě dog dancing bych s ní chtěla dělat, máme v plánu výstavy, určitě canicross, teda to dělá i Fania, neříkám, že jsem nějaký super běžec, ale jako zábava dobrá, nemáme to úplně na to, že bychom chtěli vyhrávat první, nebo tak já, Fania by běžela, já už kolikrát nemůžu, takže canicross a to je asi zatím všechno, co mám takhle v plánu. Coffee time. Yeah. A teď přemýšlím, co bych mohla mít ještě s ní v plánu. A frisbee. Ještě to nebylo u nás Faňunko, byli sousedi. Víš? No. A frisbíčko, to teďka máme vlastně s Faňou, tak Chelsea bych k tomu chtěla přidat. Plus jsme měli... tady máš plišáka, no. Plus teda jsme měli mít s Faňou naše první závody ve frisbíčku, což se nepovedlo, protože jsem si přivezla pomožděný vazy a kotník není stále v pořádku. On se zvětší, pak se zmenší, pak se zvětší, pak se zmenší. Takže prostě nevím, jestli je to pracovní nebo výstavní linie. Takže je to výstavní linie. Chtěla bys ještě štěňátka? Chtěla? Jasně, že jo. Uvidíme za jak dlouho. A tím nechci říct, že v roce, ale jestli třeba ve 3, ve 4, uvidíme, jak to vyjde, plus bych ji chtěla, nedělej to, plus bych ji chtěla najít luxusního manžela, nemyslím luxusního, ale luxusního, co se týká genů. Ty geny, který má vlastně Chelsea, tak jsou prostě skvělý a chtěla bych je tam zachovat a ještě prostě víc podpořit, takže za to, jaký má geny, tak jsem neskutečně ráda a rozhodně bych je chtěla podpořit, takže jestli budeme hledat ženicha v Čechách nebo v zahraničí, to se ještě uvidí. Každopádně štěňata bych chtěla. To by byly všechny otázky, které jsme od vás dostali. Řekla bych, že jich nebylo úplně málo. A za druhý bych chtěla říct, že teda jste si s těma otázkama dali opravdu záležet, že jste nad tím i přemýšleli, prostě co by vás zajímalo a my moc děkujeme, respektive já moc děkuju, protože jsem za to opravdu moc ráda, že jste nám ty otázky napsali.
tady se někdo pěkně rozjíždí. Ano, tady se někdo pěkně rozjíždí. Že? Že? No jo. Prej, prej. Co to znamená, viď? Co to znamená? Co to znamená? Takže to by bylo za nás pro dnešní video všechno. Doufám, že jsme odpověděli na všechno, co vás zajímalo. Pokud by vás ještě něco zajímalo, tak Tak, já se ozývám takhle trošku blíž než předtím, ale mně se vybil stativ, takže jsem to neměla jak položit, takže to musím držet v ruce. Každopádně jsem vám chtěla říct ještě, že kdyby vás ještě cokoliv zajímalo, tak mi to napište dolů do komentářů, já vám to na to odpovím. A za nás to bylo teda opravdu už všechno. Mějte se krásně, sledujte nás na Instagramu, odebírejte tady ten kanál a my se budeme těšit u dalšího videa. Tak se mějte. Ahoj!